Nudím se. Cože? No jezdíme už celé týdny sem a tam. Dny, Gabrielo. Jen dny. Dny, týdny. Jaký je v tom rozdíl? Chce tu nějakou akci, dobrodružství, abych měla o čem psát. Gabrielo, myslela jsi někdy na to, že nejen boj s mečem může být důležitý pro rozvoj duševní síly? A tím i celé osobnosti? No tě Bůh. A na to jsi přišla úplně sama? To víš, filozofie je moje hobby, ale myslím, že... Počkej, podívej. Co to je? Nějaký chrám vestavěný do skály. Vypadá to, jako by ho stavěl sám Zeus. Tady máš to dobrodružství, po kterém si tolik toužila. No víš, dobrodružství ano, ale nějaké páchloucí mrtvoly? To ne. Táhněte vy z růdy. Na to, že mají být mrtví, mají nějak moc života. Ty příšery vylézají rychleji, než je stačím likvidovat. Vydrž! Seno, pomoz mi! Stahují mě dolů! Gabrielo! Seno! Gabrielo, chceme... ruky. Za časů dávných bohů, hrdinných náčelníků a králů, neklidem zmítaná země zrodila hrdinku. Byla jí Xena, mocná princezna zocelená v žáru bitev. Síla, vášeň, nebezpečí. Její odvaha změní svět. Pojď, Argo. Stát! Už ani krok. Ten kůň sem nesmí. Jdi mi z cesty, jinak zemřeš. To asi těžko. Mrtvého zabít nemůžeš. S tou kapucí si bylo něco hezčí. Co jsi zač a kde to vlastně jsem? Mé jméno je Psoraisis. Jsem strážce tohoto chrámu. A vím, že jsi přišla zachránit svou přítelkyni. Ty víš, kde je? Možná, ale dej si velký pozor. Její duši si vyžádal sám dračí bůh Tuatarius. Co tím myslíš? Před mnoha staletími byl Tuatarius pověřen hlídáním pokladů vládce podsvětí Háda. Jeho chamtivost však brzy zvítězila nad jeho věrností. A za krádež těchto pokladů byl postupně vyhnán na zem mezi smrtelníky. Od těch dob dračí bůh přebývá v temných prostorách této svatyně a sbírá duše lidí, doufaje, že si tím usmíří vládce podsvětí a ten jej potom povolá zpět do své říše.
Jen se podívej na jeho oběti, které jsou odsouzeny k věčnému otroctví. Musí přece existovat způsob, jak Gabrielu a ostatní zachránit. Existuje. Musíš zabít Tuataria a rozpoltit jeho srdce, které vězní všechny neboje duše. Měj se ale na pozoru, nikdo doposud neuspěl. Vstupní komnata dračího boha je totiž střežena 4 děsivými netvory, kteří sežerou každého, kdo je vyzve k souboji. No, doufám, že hoši budou právě po jídle. Ano, má drahá, v to doufat samozřejmě můžeš, ale i slavný zabiják draků zde nalezl svou smrt. Znám legendu o Ijanakovi. Zabil prý 39 draků střežících poklad, ale pak byl zrazen vlastní matkou poslednímu 40. drakovi. Ano, a pak zabil svou matku. Současně s tím posledním drakem. Jak smutné. A jiná cesta k záchraně není? Tak samozřejmě, že je. Polib mě a já se možná přimluvím u dračího boha za duši tvé přítelkyně. Tak to mi raději ukaž cestu k drakovi. Tam dolů, tou chodbou a první dveře napravo. Nejde jen jinou. Ohlídej mi koně! To musí být ty dveře. Nebudu se zdržovat klepáním. Sakra, jde to stuha. Vítej na svou smrt. Nic proti vám nemám, takže raději ustupnu. Chci k dračímu bohu. Vy mě nezajímáte. Mám pocit, že to nepůjde. Je právě čas oběda a my jsme dost hladoví. Pokud bych dnes náhodou zemřela, nebudu sama. Dobrá, krasotinko. Asi nejlepší z těch, co jsem kdy viděl. Tak se dívej, dokud ještě můžeš. Díky aroganci hlupáků, jako se ty, jsem stloustnul nejvíc. Potom je tedy čas začít rychle s dietou. Ty hloupé děvče. Ty hloupé děvče. Sorry, asi s vás trošku přecenil, mládenci. Nebo podcenil mě. No co, mohu teď jen tiše doufat, že dračí bůh je stejně naivní jako ti ostatní. Doufám, že se k bohovi nemusí ve slavnostním oděvu. No, uvidíme. Podle toho zápachu si myslím, že mi postačí to, co mám na sobě. Tuatarie, ukaž se! Jsi o něco větší ještěrka, než jsem čekala. Žena, tady v mé komnatě. Tomu nemohu uvěřit. Co si zač? Jsem Xena. O tobě jsem ještě neslyšel. Já se totiž mám milá moc často ven nedostanu. Přišla jsem zachránit svou přítelkyni a ostatní vězněné duše. Potom jsi přišla pro smrt.
Myslím, že nejsme téhož názoru. Obdivujte. Ještě nikdo se nedostal přes mou stráž, aby mi pobledl do tváře. Nikdo živý. Máš zřejmě neobyčejnou odvahu a duši. Je hloupé marnit tyto vzácné vlastnosti jen tak. Gabrielo! Ano, ona je jen další duší pro mě, ale ty jsi něco opravdu jiného. Nechceš se mnou zavřít takový zajímavý obchod? Jo. Ani podraz, neboj se, jen takový obyčejný obchůdek. Tady máš moji obchodní smlouvu. Tvou duši si vezmu, když se nebude chtít. Nebuď si tak jistý, Tuatarie. Tvé dovednosti jsou působivé, tak jako tvá duše. Jsi pomalý, draku. A na to, jak jsi starý, jsi dost domyšlivý. Vidím, že budeš pro mě sladkou odměnou. Spíš hořkou, ty hnusná ještěrko. Docela příjemné rozptýlení, ale začínám se příšerně nudit. Co říkáš, Xeno? Přejdeme raději k dalšímu bodu jednání. Máš pro mě velkou cenu, Xeno. Nazbíral jsem už tisíce duší, ale jedině tvá opravdu učaruje mého pána, vládce podsvětí Háda. Zadáreček, prosím tě, my určitě odpustíme pro hřešky a dosadí mě zpět na místo po svém boku. Marně bojuješ, Xeno. Víš to, nikdy nevyhraješ, děláš velkou chybu, nikdo nemůže odolat mé moci. Nikdo kromě mne. Tvá síla je zlomena, Tuatarie. Tady máš ode mě dárek. Dokázala jsem. Duše jsou volné. Gabrielo, mám tě. Ne, já se rozplývám. Kde to jsem? Co se stalo? Proč? Něco se ti snad nelíbí? Podívejme, tady máme našeho lovce polibků. Psoriasi, asi jsi překvapený, že mě vidíš. Ano, jsem přímo uchvácen. No ne, co se ti to stalo? Když si zabila Tuataria, nebyly to pouze uvězněné duše, které si osvobodila. Zachránila si i mě z věčného otroctví. Konečně má duše došla k lidu. Ty jsi i Anakin, že ano? Opět jsem. Poté, co jsem zabil všechny draky, stal jsem se domýšlivý. Bohové se z toho důvodu dost rozněvali a obětovali mě posmrtně té dračí stvůře, kterou si ale ty zabila a tím mě osvobodila. Nyní vím, co je to pokora. Teď už vím, že mi museli bohové odpustit, protože mi darovali pár chvil, abych ti mohl poděkovat. Ach, Xeno, uplynulo už takových let od doby, kdy jsem mohl políbit krásnou ženu. A jak je to dlouho, co jsi vyčistil zuby? S Bohem, Xeno. Zůstanu navždy tvým dlužníkem. Byl milý. Ano, jsem si jistá, že byl u žen velice oblíben. Ovšem ale, když byl živý.
Takže i Anakin. A proč mám ten pocit, že jsem propásla skutečně zajímavý příběh? Neboj se, zasvětím tě do všech důležitých detailů. To je dobře. Už se mi to cestování zdálo opravdu trochu nudné. A také potřebuji nějaký skutečně zajímavý námět k psaní. Ach jo, ta její kniha.